Čau děcka, tady teta Lenka. Určitě mě všichni znáte, buď ze základní školy, a nebo ze školní družiny. Minulý týden jste s panem učitelem vařili palačinky. Tento týden společně budeme malovat velikonoční vajíčka. Na velikonoční vajíčka budeme potřebovat vajíčka, ideálně bílá, spoustu cibule, červenou řepu nebo kurkumu, sůl, lžíci octa, hrnce, tušku, špendlík s keramickou hlavičkou, zapalovač, svíčku, papírové kapesníky nebo papírové utěrky a hlavně budete potřebovat pomoc dospělého. Já tady žádného dospělého nemám, a tak si na pomoc vezmu hasící přístroj, kdybych náhodou něco zapálila. A lékárničku, kdybych si něco usekla. Tak jdeme na to. První si dáme vařit vajíčka. Než je dáme vařit, musíme je pořádně umýt. Umývejte je opatrně, aby vám nekřuply. Do vody k vajíčkům přilijeme jednu lžíci octa. A protože maminka říkala, že se to má solit, tak ještě tu vodu osolíme. Vajíčka budeme vařit asi 15 minut. Vařená vajíčka opatrně slijeme. Propláchneme studenou vodou. A opatrně položíme někde, kde je budeme moct nechat vychladnout. Než s vajíčkama začneme pracovat, musí být úplně studená. Teď si připravíme barvy na vajíčka. Jestliže chcete vajíčko růžové, připravte si červenou řepu. Když máme řepu nakrájenou a ve vodě, dáme ji vařit. Bude jí stačit 10 minut. Vyhodíme šlupky od řepy. Další si připravíme cibuli. Z cibule budeme potřebovat jenom slupky, které si opět dáme do hrnce s vodou. Thank you.
máme slupky od cibule v hrnci, dáme to na sporák. Vaříme asi 20 minut. Připravíme ještě žlutou barvu. Jestli máte doma kurkumu, tak si dejte tak lžičku do hrníčku. Zalijte to horkou vodou. Prosím vás, taky si dejte pozor, abyste měli všechno domácí zvířectvo nakrmený. Ideálně neměli žádný. Nakrmíme kocoura. Tak jakou? Merlina. S tuňákem? Tak pojď. Ten si takhle vymňoukal, jo? To mě podrž. Když máme uvařeno a je to úplně studené, nalijeme si tekutinu do skleničky. Vy mě znáte a víte, že jsem nešikovná. Abych nezničila stůl, dala jsem si na něj podložku. Barvy máme nachystané a můžeme začít zdobit vajíčka. První si vezmeme tušku a vezmeme si špendlík. Špendlík zapíchneme do tušky. Potom vezmeme zapalovač a zapálíme svíčku. Teď musíme chvilku počkat, než se nám rozpustí vosk. Když máme vosk připravený, tak si maličko nahřejeme náš špendlík. Namočíme ho do vosku a začneme zdobit vajíčka. Můžeme dělat tečky nebo čárky. Když máme vajíčko ozdobené, dáme ho do jedné z barev. Mně se líbí růžová, takže si vyrobím růžové vajíčko. Vajíčko tam necháme 5 až 10 minut a mezi tím si můžeme pokračovat a ozdobit další. Thank you.
patrně vytáhneme a osušíme. No. Kdyby to bylo řekl, že řepa udělá takovou barvu. Jo, jo, hele, tady nám padl vosk. Děcka, gratuluju! Právě jste se naučili udělat velikonoční vajíčka. Budu se na vás moc těšit ve škole a ahoj! Lepší. Tak jo, jdem? No, máš moc tmavý tričko, nebo nevím. Ježiš, nemám moc tmavý tričko, neexistuje nic jako moc tmavý tričko. Ej, počkej, počkej. Tak, můžem. První. 3, 2, 1, akce. Počkej, co říkají, klapka. Klapka. Na toho barví na růžovo, když to cibule.